Ahoj, zdravím vás opět z naší přírodní zahrady, jenom s krátkým příspěvkem. Je podzim, opadává listí a na přírodní zahradě většinou nějak moc neuklízíme. Výjimkou je ale ořešákové listí, které nenechávám pod stromy, ale zhrabujem ho. A tady to zhrabané listí potom dávám tady do kádě. A za 2, za 3 roky z něj je takovýhle krásný, černý, kyselý kompost, kterým potom obohacuju a hnojím s ním jahody, maliny a můžete ho použít i klidně k borůvkám a kyselomilným rostlinám. Takže na přírodní zahradě nepoužíváme rašelinu a místo toho si vyrábíme kyselý kompost z ořešákového listí. Tak to byl jen takový tip. Mějte se hezky. Ahoj.